Dnes budeme s policií v akci zasahovat na ulici. Tady konečně policajti. Dobrý den, konečně. Běžte od sebe. Volně, chci pustit domů. Vyšetříme hlášení o krádeži. Ale tamhle! Vidím ho! Zapeš stůl! Stůj nebo použij služeb měrce! Stůj! Zjistíme, kdo zuří. Přes hodinu. Ale mě to nezajímá, že tady pan doktor není. Hodinu už tady není. Tohle se mi nestalo ani v Rusku. Panu doktorovi jsem měla zrovna v plánu říct. Zrovna v plánu? Co tam děláte? Vy se kamarádíte nebo co? A čeká nás případ, ve kterém půjde o život. Já nevím, já jsem se jí snažil pomoct. Není vůbec nic. Hele, zkusíme to. Maminka už je nahoře. Delta 100. Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Pro zvýšení bezpečnosti a zlepšení viditelnosti osob na silnici, například při poruše vozidla, je nutné mít v autě reflexní vestu. A těch mít nejlépe tolik, kolik v autě jede osob. A stejně tak by vás poučili i nadstrážmistři Tomáš Válek a Kamila Lůbalová. Tak, ještě pár hodin a jedu domů, protože si potřebuji vyzvednout ještě balíček. Co pak jsi se objednala? Jsem objednala malý takovou bundu. S liškou. S lištičkou. Delta 101. 101 slyší. 101, jeďte mi na Ortenovo náměstí. Máme anonymní hlášení, že naproti tramvajové zastávce tam dochází potyčce muže a ženy. Prvěžte to prosím. Díky. Rozumím, jedeme na místo. Šlo snad u tramvajové zastávky o to, kdo má přednost? Co je důvodem hádky, to nám Delta 101 brzy objasní. Haló, policie! Dobrý den, co se tady děje? Běžte od sebe. Tady ožralá slečna. Běžte od sebe. Dobrý den. Od sebe běžte. Běžte se na stranu, jo? Dobrý den. Běžte si tamhle, jo? Trošku víc. Stačno, co vám je? Volně, chci pustit domů. Co vám je? Já chci domů. Vy jste požila nějakou návykovou látku nebo alkohol nebo něco? Je ožralá prase, se vidí, že se motá, tady mi poškrábalo auto. No tady mi do toho praštěla se, počkejte, vůbec do sebe nestrkejte, jo? Máte u sebe nějaký průkaz totožnosti? Vy taky sešno doklad totožnosti. Uloval si doklad do auta, už jsem nechal v práci, že jdu na skupinu. No, zkuste se podívat, jo? No a tohle se to mi udělá krát. Která se tady stalo? No, jel jsem tady, že budu parkovat, tady slečna, nebo co to je zač, vůbec ho... Žrali, šlo se tady motala po kolech, jsem myslel, že spadne tady u nás do protivky, mám předkou sejmula tramvaj, jak říkám, dobrý. Zavřete si tu kabelku, ať vás to nerozsype. Ona se najednou otočí, prostě skočí tady na druhou stranu, kopne mi do auta, praštěla pěstí do auta, kopla mi do auta, co pojďte podívat tady ze předu. Jo. Tohle to všechno je od ní. Jo, no to musíš, no, to vidíte, že to je čerstvý, podívat, že jo, to je prostě, no. Já jsem o tohle je čerstvý, že jo. Jo, nech tam má rozdrápala. Já jsem... No, takže jsem zavolal, vy nemůžete ani mluvit, co vám je? Chápu. Kam čo? Slečno, vy jste něco pila? Nic jsem mě pila, ale já jenom chci domů. Se tady, co? Já jsem jenom unavená, chci domů. Z dálky to vypadalo, že muž ženu nějak obtěžuje, že ji tam nějak tahá, ale když jsme vystoupili a přistoupili jsme k ním blíže, tak jsme zjistili, že muž ženu spíše podpírá, protože ona byla v nějakém podnapilém stavu. Slečno, co vám je? To ani nemůže stát. Co? Jde na večírku nebo co? Ne, já jsem šla domů, já nevím, co. Dobře, šla jste domů, ale kdy jste byla někde na večírku, nebo jste byla s kámoškama, někde jste popíjela, nebo co? Já jsem byla domů. Vy ani nevíte, co domů, mluvíte. Podívejte, co jsi mi udělala na ústě. Já jak mi udělala, chápu, že jste rozšelený, ale neurážejte tady paní. Tak jako podívejte se, slečno, jako policistka zhoděte u paní, co podívejte. Já mě skočí pomalu před auto a jako... Poslouchejte mě. Já jsem mě na ní zatroubil, abych mohl zaprkat, když se stalo. Když taky podrobíme dechový zkoušce, skočíš tak pro drag reakci. Jste ochotná podrobit se orientační dechové zkoušce? Skoč tam. Jo? Já ani rozumím. Jo, vydržte si tady. Takže co, z jakýho flámu jdete, ale nebo šla tady odsud, jako já jo, jsem, tady motala prostě pokolí. Domů, já chci a odkud? Domů. Odkud jste šla? Teď si zavolíte na dispečink tramvají a... Vnímáte tam... vůbec, že jste tady... Nevnímá, protože je na sr... asi... Minutu, já se zavřít auto, jenom, pardon. Super.
Vnímáte, že jste vůbec tady jako poškodila nějaký auto? Já jsem nic nedělala, já jsem šla domů, já nevím, co po mně chce ten pán. No to já nevím teda, ale trošku z vás teda cítit nějaký alkohol je. Já chci domů. Hlavně agresivně. V klidu, tady si jenom se opřete, já vás tady domyslím, ať mi tady nespadnete, protože ten balanc je takový jakoby poměrně dost divný, jo? Začala mluvila trošičku scestně, tvrdila, že muž tady drží za ruku, že vlastně ani sama neví proč. Ale to bylo podle mě jenom známka alkoholu, že vůbec nevěděla, co se s ní děje. Myslím, že jsme na místě. Tak slečno. Vlastně k šetření, slečno vypadá, že je pod napadá, mají mě tím dechnout. Tak si foukneme, jo? Vlastně mohaj nádech a vyjde, dokud nezazní signál, jo? Šup, honem. Teď rozumím, stop, ženíško. Stačí? To si schovejte na památku. Že tam držte u ročet, nespadne tady, jo. Se nebojte se. Tak stačna má tady něco. Kolik pak máme? Jedna. Já se bude hádat, že nic nepila. Co, slečno? Já jsem prostě šla domů. A odkud jste šla, ale? Odkud jste šla? Já jsem byla tam. Jsem byla jste v nějakém restauračním podniku? Ne, já jsem prostě... Alkohol jste nepožila, teda mi chcete říct. Já jsem prostě šla domů, jenom co po mně chce ten pán. Já začnu, podívejte se, co jste mi volala na autě. Počkejte. Sečno, vnímáte mě? Jo. Jo. Vy jste šla odkud domů? Já jsem prostě byla tamhle za rohem. Kde? Tam, na ulici. Na ulici. Takže máte u sebe nějakou lahev alkoholu, protože evidentně jste nám tady nadejchala. Já jste něco pila, požila jste nějaký alkohol. Tady mám prostě, já nic nemám. Vy jste nebyla nikde v žádném restauračním zařízení, mi chcete říct. Ne. Že tohle střízlivý člověk neudělá. No, sečná není střízlivá, že? Víte co, já bych se tady asi, možná bych se zeptala tady někoho i, víš, třeba ze zastávky, že tady tak oproti, jestli něco neviděli, když tady sečná nám zapírá. Plus samozřejmě asi z operačního bude nějaký... Možná dobrý, no, zjistit. No. Jdu se podívat na zastávku, zeptat se po případných svědků, jestli náhodou něco neviděli. Možná se mrkni se, když tak nějaký kamerový záznam. V této situaci to bylo tvrzení muže proti tvrzení ženy. I když žena byla podnapilá, tak jsme se spíše přikláněli k verzi muže. Dobrý den, policie. Chci vás zeptat, vy tady už čekáte dlouho? No, já jsem před chvilkou přišla. Před chvilkou jste přišla. Víte co, my tady něco vyšetřujeme. Chceme se zeptat náhodou, neviděla jste potyčku mezi tamhle ženou a mužem? Já jsem jenom viděla hádku. Jenom hádku. A slečnu jste neviděla, jak přicházet tomu, že by třeba napadala auto vůbec? To jsem bohužel přišla vůbec. To jsem přišla, jenom jsem viděla hádku, nic víc jsem neviděla. Jo. Dobře. To zkusíme zeptat dál. Děkujem. Nemáte. Dobrý den. Dobrý den. Chci se zeptat, vy tady čekáte už dlouho? Ano, čekám tady na vnučku, takže... Náhodou tamhle ty šarmátky, co tamhle byla, jste si všem všimla? Viděla jsem to všechno, viděla jsem to dobře. Viděla jste to všechno? Jo. Teď se vás potřebuji zeptat, vy jste vyloženě viděla, že slečna tady nějakým způsobem muži poškozovala auto? Viděla. Slečna, ještě než přijelo to auto, tak slečna se tady motala po ulici, tam musí mít asi dost teda, jo. No, my jsme jí dali. Ale motala se, já jsem si říkala, že to bude nějaký malér. Takže se tady motala, to auto přijíždělo, troubilo na ní, ale ona prostě na to vůbec nereagovala, vůbec jsem nikdo nevěděl, kam vlastně chce jít. A ten pán vystoupil z toho auta, rozčílený, to docela i chápu. Jasně. A asi ji chtěl vynat, a ona vzala kabelku, začala mu mlátit do toho auta, kopala do toho auta, tak jsem pak jenom viděla, že ji chytil za ruku a asi někdo zavolal policii, nevím. Se, pokud byste to viděla, budeme určitě potřebovat vaše svědectví potom prokázat na naší služebně. Takže bych vás poprosil, jestli máte u sebe občanský průkaz, jestli byste mi ho nepředložila. Dobře, jmenuji se Daniela Šípková. Ano. A budeme potřebovat, abyste se dostala i vy k nám na naše místní oddělení. Ano. Toto svědectví pro nás bylo velice důležité, protože už jsme věděli, že muž má pravdu. Nevšimla jste si třeba, že by žena ještě napadala někoho jiného tady v okolí? To jsem neviděla. Já i viděla jenom tady se motat po ulici. Opravdu to tam vidíme, jako byla šla a zavadila o to auto a poškrábala nejpíše. Rozumím, díky. Dobře. Tak tady máte zpátky občanský průkaz. Ještě tak vás poprosím, abyste se dostavila k na místní oddělení nejpozději zítra do rána a budeme vás tam určitě potřebovat, jo? Dobře. Moc krát děkujeme. Já nevím teď. Co tady tohle, ne? Tak počkáme, co tam řekne kolega. Takže podívejte se, paní Světlano. Co se dozvěděl? Operační důstojník mi potvrdil z kamerového záznamu, že jste opravdu muži tady poškodila auto a máme tady určitýho svědka, tamhle paní.
a ta to může dopotvrdit taky. Celý incident viděla. Je to viděla. Na kamerách, jo? Jo, je to v pohodě. Tak jo? Super, děkuji. Takže my si to asi pravděpodobně asi nafotíme. No já to potřebuji pro pojišťovnu, no, nějaký protokol. Určitě. Dělat. A určitě. Potom se to bude řešit dál, jo. Hmm. Paní jsem seznámil, ta se k nám dostaví a stečnu pravděpodobně se vezmeme sebou. Jo, to se vezmeme určitě sebou, jo? Hle, já tady nafotím jenom... Já chci domů, prosím vás, pusti mě domů. Poškozený automobil jsme na místě nafotili kvůli odhadu škody. Dále jsme poučili muže, aby se v co nejkratší době dostavil na místní oddělení k podání výpovědi. Takže se k nám taky dostavíte, jo? Co nejkratší určitě, době? Určitě, určitě, no. Aby se to tam nějak sepsali všechno. Co? Jo. Já jsem to už nafotil pro pojišťová. Jako jak vám je? My to nafocený máme taky. Prosím tě, ale já mě se paní v takovém stavu, že já bych ji možná dala rovnou na záchytku. No, ale jasně. Hmm. Protože ona ještě udělá, tady udělá škodu. Jako, tak pojedete s náma, jo? Prosím tě, vem si to její prohlídnu. Prosím vás, já chci domů. Tak pojďte s náma. Já říkám, že prostě chci domů. Pojďte k nám, s náma. Jo, já vám, pojedete s náma na místní oddělení. No, rovnou možná pojedeme na záchytnou stanici, kde se trošku vyspíte, až budete schopná výpovědi. Takže teďko já vám tady provedu bezpečnostní prohlídku na zbraň. Takže se mi tady opřete hrudníkem o auto. Ruce dejte tady na kapotu, jo? Máte u sebe nějakou zbraň nebo něco? Dejte nahoru ty ruce. Já nemám co dělat. Já vás prohlídnu, jo? Já vás prohlídnu. Po kapsách něco máte? Nemám nic. Ženě jsme oznámili, že jí odvezeme na záchytnou stanici. Slečna s tím moc nesouhlasila, ale nic jiného nezbývalo. Pod vlasy se podíváme. Nic teda nemáte, jo? Tohle mi teda dejte, abyste se s tím ještě neublížila. A pojedete teďka s náma na místní oddělení, dobře? Já si můžu pozít svou kabelku aspoň, ne? V kabelce nic není? Tu si prohlídni taky. Tak si sedněte. Tak se mějte, pane. Tak nashle a díky. Čekáme vás. Pokud žena chtěla jít jenom domů, měla si zavolat taxi a ne úmyslně poškozovat cizí auto. Tak co, slečno, pěkně si dejte tady ruce na kolena, pěkně se opřete a jenom vás si poučit o tom, že teď budete eskortována do záchytného zařízení s tím, že tam se vyspinkáte, pak nám podáte výpověď. Snad si to po této zkušenosti a pokutě bude také pamatovat. A nic podobného se příště už nestane. Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.